Vážení zákazníci, rádi bychom vás upozornili na novou knížku Honzy Hlaváčka Fóry v Hantecu vo Švestkách. Jsou čtvrtým pokračováním anekdot autora Honzy Hlaváčka. Kromě policistů, čili švestek, hemonů nebo kliftonů, zde vystupují i policistky, tedy hemonky. A to především v pikantních kreslených anekdotách ostříleného matadora Hantecových publikací, kreslíře, grafika, ilustrátora a hudebníka Libora Machaty, který je autorem obálky i celého grafického zpracování publikace. Máte-li v rodině policistu, pak je pro něho právě tato publikace nejvhodnějším dárkem k svátku, narozeninám nebo pod stromeček.